Hele, Roman to je takový hokejový Mayweather. Jo, kde vidí, že kamkoliv on přijde, tak dělá hrozný pytle, jo. Je neskutečný, kam jsme se dostali opravdu rozpočtama, jo. Že to, když vezmeme, tak možná po Rusku máme asi nejlépe placenou ligu, co vůbec existuje. Já už jsem to někde zmiňoval, jestli prostě Pardubice nevyhrajou titul, tak prostě, ať se na mě nezlobí, ale tak jsou to prostě žaludi. To prostě tak to je. Žaludi jdou do boje. To prostě nemůže prostě jinak bejt. Tohle to je tým na titul. My je jenom titul, na nic víc nás nezajímá. Třinec musí být hrozně trpělivý, aby neuspěchal prostě návrat Martina Růžičky a Andyho Nestrašila. Prostě dej ty kluky tam, až prostě budou špičkově připravený. Nic tě netlačí, že jo? Máš hromadu titulů za sebou, takže v klidu. Jednoznačně. I za cenu, kdyby si měl být veprostřed prostě tabulky, tak. Prostě dát klukům ten čas na tu recovery, ať si můžou potrénovat, ať se můžou 100% připravit. Ahoj a dobrý den všem přátelům Zimáku našeho podcastu. Jehož novým partnerem je společnost O2 TV, za což děkujeme. Blíží se nám nová sezona, všichni jsme natěšení, Extraliga bude stát za to, nebo minimálně já se těším hodně teda. Věřím, že i naši hosti, který nám představí svoje, dá se říct, představy v nový sezóně, kdo bude nahoře, kdo bude dole a tak dál. Vítám Radka Dudu, svého kamaráda, kolegu, velkého profíka, velkého trenéra, dovedností. Čau, Miro, Radku. Miro, ahoj. Zbyňo, vítej zpátky po létě, jo. Krásně seš opálený, účesaný. Jak mě Mira představit, to jsem strašně zvědavý teda teďkom. Dudák už tě představil, takže vítám bývalého hokejistu. V nejlepších letech ve formě, v bicákách, jo, vlasy, všechno, jak má bejt. Nejlepší barber. Naposilovaný, vlasy, jak mají bejt. Nevím, kde je vzal, nedávno jich měl míň, nevím, jak to děláš, dobře. Zbyňo, ještě nám řekni, kde jsi byl celý léto? Celý léto? Jsme tě nemohli dohnat vůbec. Jo, jo, kuci, přesně tak, jak jsi to řekl, no. Vypl jsi telefon. Tak, ne, to mi rád to zapne říct, zdravím bývalýho kamaráda, na kterého jsem zapomněl, že vůbec existuje. Nejezdíš do vlaku, no, nebo tak těžký s tebou. České dráhy to zavřeli, ten spoj. To tak vypadá, no. Že Mira ztratil telefon na mě a bohužel, no. No, tak to třeba obnovíme, uvidíme. Pánové, skvělá sezona, už ta předchozí byla vynikající, fantastický playoff, mistrovství světa. Skvělá situace pro český hokej a věříme, že se to odrazí i do té nové sezony, která bude našláplá. Všechny manšafty chtějí být znovu vejš, chce být vejš Kladno, chce být vejš Mladá Boleslav. Takže bude spousta ambicí a tím pádem, když je spousta ambicí, tak bude i samozřejmě spousta naštvaných, protože ne každý může být první, ale ne každý může být i desátý. Takže bude se určitě hodně toho dít. Na co se, Radku, těšíš nejvíc ty? Já se těším, vlastně kam až se může česká extraliga jako celkově dostat. Jo. Minulý rok byl skvělej, ten scénář napsaný vlastně v playoff byl úplně jedinečný. A já jsem zvědavý, kdo prostě Třinec sesadí vlastně z toho trůnu. Spousta peněz se nainvestovalo, různý kluby, a do toho napumpovali prostě hodně zajímavý peníze, hodně zajímavý prostředky. Jsme mistři světa, což má taky obrovský vliv. Věřím, že i prostě televize, média, všechno s českou extraligou ještě víc zviditelný. A výborní hráči vlastně se vrátili, což by mělo dát větší lesk ještě té lize. Myslím si, že extraliga bude jedna z nejvyrovnanějších za posledních x let. To se říká každý rok, ale teď to bude platit asi ještě víc. Já čekám. Já vážně čekám a když se na to podívám, tak prostě bych si hrozně přál, aby tam byly hrozný tahanice. Aby ten scénář nebyl prostě daný, já nevím, od 15. kola, kde je prostě namočený a konec. Aby se prostě mlátili mezi sebou. A věřím, že v tomhletom duchu i při tom startu hektickým, který bude, tak to nabere takový grády, takový obrátky, že ty hráči si půjdou po krkách. A kdo zaváhá na začátku, tak asi bude těžce litovat, protože už to nedožene. Zbyňo, na co se těšíš ty v Ostravici? Hele, na co já se těším? Já se těším vůbec na celkový ročník, protože, jak jsem říkal minulý rok, že si myslím, že máme před sebou skvělý ročník, skvělý playoff, to se všechno potvrdilo a teďko máme ještě daleko lepší hráče v extralize,
když to takhle řeknu, samozřejmě někdo i odešel, ale to si spíše myslím, že taková ta mladá krev. Jo, a naopak spíš ta extraliga posiluje. Takže na to jsem strašně zvědavý a já třeba myslím, že já predikuju, že ta špička nebude až tak vyrovnaná, ale od toho nějakého 5. 6. místa dolů bys to opravdu mohlo mydlit. Jo, což na to jsem zvědavý, protože kdo letos nechytne začátek, tak může mít obrovský problém. Možná ten boj v ozovkách, boj o ten spodek bude nejzajímavější, že jo? Protože tak ten vršek, ten si to rozdá v playoff. Ale k tomu se ještě budeme věnovat, když zůstaneme na tom vršku a postupně si projdeme vlastně všechny manšafty, aspoň nějakou větou. Tahle sezona bude hodně o Pardubicích. Hockey Town se opět chystá na zisk titulu. Miro, Roman Červenka, Jirka Smejkal, Andrej Šuster. Ale jak to vidíš, tenhle kolos, prostě tenhle gigant zas nakoupil špičkový hráče. A dá se říct možná jedinečný na českou extraligu. A prostě Pardubice jim udělali takové podmínky, které jsou nadstandardní a možná v Evropě úplně jedinečný. Takže kluci vlastně budou mít abnormální prostředky na to vlastně dát všechno jenom do hokeje. A jsem zvědavý, kdo z těch všech hráčů, ať už těch nových nebo těch staronových, anebo těch stálic, si vezme ten největší sportovní challenge mezi sebou a budou se takzvaně žrát mezi sebou o to, jako který hráč je nejlepší v té lize. Jo? Ať už prostě výsledkově nebo bodově, jo? Jsou tady fakt jako zajímaví hráči, takový ty game changery. Který... Myslíš, že to takhle vezmou? Jako? Takový vnitřní boj? Tak bych to vyhrál já. Jo? Já to soudím podle sebe, jo? Kdybych prostě šel do ligy. Jednoznačně. Já jako hráč, který bych prostě šel do týhle hrát prostě tu novou sezónu v takovýmhle obsazení, je to takový zase čerstvý vítr do té ligy a jako sportovec hledáš prostě ty výzvy, jo? Kterou prostě ti přijde a chceš prostě ukázat těm dalším klukům, jak jsi se zlepšil, jak jsi na sobě pracoval přes léto, jo? V čem jsi se zlepšil, chceš svůj tým prostě posunout do lepších pater. Aha, tak tohle by byly prostě věci, které by mě abnormálně motivovaly, ať už té letní práci a teďkon vlastně při startu té extraligy. Prostě začít od začátku. Prostě. Jak říkal Zbyňa, start bude strašně důležitý, protože ten začátek té extraligy nabere fakt rychlodráhy a tam, jak to nechytneš a budeš nabírat špatný prohry nebo něco se ti stane, zraní se ti hráče. Teď to mám na jazyku. Horko těžko. Dva, tři hráči zranění. Přesně a... tak. Jsou týmy, které prostě to mají postavený na tom, že ta soupiska není tak obsáhlá, ale mají výborný hráče. A ty klíčoví hráči, když ti prostě se ti zraní nebo ti vypadnou na nějakou dobu, tak horko těžko to prostě budeš dávat dokupy. Zbyňo, Pardubický léto tvýma očima, co by člen třineckého fanklubu, co jsi říkal? Já to řeknu tak, že posilování. Jako je neskutečný, kam jsme se dostali opravdu rozpočtama, jo? Že to, když vezmeme, tak možná po Rusku máme asi nejlépe placenou ligu, co vůbec existuje. Jo, když to řeknu, samozřejmě plat Romana... Myslím, že jsme jako před Švýcarama ještě? Nebo naroveň no, se Švýcarskem? Jako v globále bych si možná typl, že jsme na stejné úrovni nelivíš, ale samozřejmě hodně to ovlivňuje plat Romana Červenky, který je samozřejmě extrémní, jak vůbec na naší soutěž, tak vůbec pro celou Evropu a když to řeknu, se opravdu dostává s tím, co se děje v Rusku a tak dále, tak vůbec na úplně nejvyšší úroveň vůbec platu v celé Evropě. Vidíte, nikdo není takhle placený mimo KHL? No, já právě si myslím, že relativně to si řekněme, KHL, ve Švýcarsku, ve Švédsku nikdo není prostě takhle placený, jo? To je samozřejmě, ale já teď beru i KHL, jo, že si nemyslím, že vůbec i ty platy v KHL teď dosahují takových rozměrů, co tady podepsal Červus, jo? Že když to přepočítáte v dnešním kurzu na rubly a tak dále, jo, tak se pohybujeme někde kolem 90 milionů rublů, což je de facto extrémní pády na Rusko. Tak v Petrohradu pár lidí takhle to atakuje, ne? Si myslím. Co myslíš ty? Jako, ale říkám, se bavíme o pár lidech. Jo, kdysi, nechci říct, že to byl standardní plat, ale jako byl to nějaký vyšší průměr. A tady ty peníze tam brala kupa lidí. Jo? Když to dneska,
s tím, co se děje, a jedno s druhým, tak Rusko taky šlo dolů a i s tady tím plátnem byl Červus, nebo si myslím, že do top 5, top 10 by byl určitě i v KHL platově. Jo. Hele, Roman, to je takový hokejový Mayweather. Jo, kde vidí, že kamkoliv on přijde, tak dělá hrozný pytle, jo. Takže si myslím, že je dobrý bejt v jeho lodi, v jeho blízkosti a bejt v té kánoji a pádlovat s ním. Takže myslím si, že i to je výborná zpráva pro všechny jeho, dá se říct, spoluhráče. Za mě navíc to je, jako ty Pardubice to perfektně poskládali, že teď mají ten mančaft od A do Z hotovej výborně. Samozřejmě můžeme se bavit o tom, že by tam pár mladých kluků, ještě Rohlík, že jo, a spol, mohli zůstat směrem do budoucna, ale samozřejmě tady je to jasný útok na titul a moc se nemyslí, nechci říkat, že se moc nemyslí na budoucnost, ale ta motivace, ten směr je tam jasně daný. Tak cíl je jasně daný. Mi jde spíš o to, jestli potom, když dojde do Tuiho, aby tam byli ti nosiči vody. Jo, protože i ten nosič vody se chce dostat na led. A v té soupisce, co teďko mají Pardubice, tak aby vůbec ti nosiči vody si zahráli a aby nebyli lehce otráveni tím hokejem, že de facto si nezahrál. Jo? To si myslím, že lehce může narušit vůbec nějakou atmosféru v tom týmu. A já nechci být kritik Marka Zadiny nebo něco, ale kde já vidím největší slabinu, tak je to opět na trenerském postu. Kluci, já vám řeknu za mě můj názor. Myslím si, že jakýkoliv coach si přeje mít takovýhle mančaft, aby si dokázal, jestli vlastně to umí ukočírovat nebo ne. Souhlasím se Zbiňou, že samozřejmě tady asi největší otazník je, jestli to ten Mára to dokáže nebo ne. A celý coaching tým. Jo, ale jako kdy jindy si to svým způsobem vyzkoušet, než teď, kdy má prostě nejlepší mančaft. Já už jsem to někde zmiňoval, jestli prostě Pardubice nevyhrajou titul, tak prostě, ať se na mě nezlobí, ale tak jsou to prostě žaludi. To prostě tak to je. Jo, to mělo velký ohlas. To si řekneme prostě jako na rovinu. Žaludi jdou do boje. To prostě nemůže prostě jinak bejt. Ty kluci prostě ví, to jsou normální vlastně první linie, že ví, že prostě tohle to je tým na titul. My je jenom titul, na nic víc nás nezajímá. A tak Sparta taky nejsou na zdárci, že jo? Třinec taky ne. Jako nejsou, ale... To, co máš ty vlastně, jo? Jako, materiál. Materiál, který mají, jo? Vem si, mají nejvyšší mančaft v extralize. Takže těžko se tam prostě budou dostávat ty hráči. Mají ho suverénně nejtěžší, jo? A ku podivu ho nemají nejstarší, jo, což je Sparta. A jestli prostě chceš vyhrávat, a samozřejmě česká extraliga je specifická, že tady se to furt hraje na ty starší, zkušenější hráče, jo, tak jenom si vem, pro jakýkoliv tým, který proti Pardubicím bude hrát, tak to bude hrozně těžký se jim dostávat před bránu a hrát proti ním, protože budou biti jako žita. A samozřejmě určitě ten čas ještě poběží a nějaký kosmetický úpravy v tom týmu naběhnou. Ale jak říkal Zbiňa, je strašně důležitý, aby ten coaching tým zachoval chladnou hlavu v těch prekérních chvílích, které samozřejmě přijdou, protože nemají jenom extraligu, že jo? Mají ještě Sprenger Cup, jo? Mají Champions League, jo? Takže to jsou prostě, na to potřebuješ mít šířku kádru a všechno, přijdou určitě nějaké zranění a ty hlavně potřebuješ tomu týmu rozdat ty role obeznámit je, a jestli prostě někomu se to nebude líbit. Nehledě na to, šup, okamžitě výměna a vzít si prostě kluka, který tam prostě ty nosí. Tam prostě jasně jsou dvě liney, který budou hrát hokej. Třetím ho může hrát taky, čtvrtá ho může samozřejmě, ale ty potřebuješ taky mít ten servis, jo, mít tam prostě tu two-way line, která ti bude hrát dopředu, dozadu, bude brát, jo, který si ty hráči, který se ti dostanou pod kůži, který v PK ti prostě budou blokovat střely, který prostě budou hrát ten špinavý hokej, jo, který se dokážou ušpinit, který prostě budou nepříjemný a dokážou prostě ten tým nakopnout v ten daný okamžik. A to je strašně důležitý pro ten coaching tým, aby prostě tuhle tu tvář dali. A hlavně, aby i tyhle ty skvělí hráči, kluci, musí prostě trénovat. Musí trénovat, aby mohli hrát, aby mohli prodávat to, co mají. To je otázka za mě číslo jedna. Dokáže coaching tým prostě udělat trénink, udělat prostě těm klukům
to podhoubí tak, aby oni fakt jenom mohli hrát. Já si myslím, že tu hierarchii v Pardubicích mají vytvořenou, že se z toho jara, z toho playoff poučili, že tohle si jasně vymezili, vyjasnili. A jak tady Zbyňa narážel na tu slabinu, tak narážíš Zbyňu jako na co? Nebo kde vidíš tu slabinu třeba oproti jiným realizákům? Samozřejmě Marek Zadina víme, že má méně zkušenosti, ale když jsem se třeba o tom bavil teď nedávno s Markem Sýkorou, s trenérským bardem, tak jsme se shodli na tom, že třeba zrovna takovýhle matchup, jak mají Pardubice, tak pro ně je lepší, když tam je kouč typu Marka Zadiny, pracovitý, v fozovkách bez zkušeností, ale než třeba generál Miloš Říha starší. Dej mu pán Bůh věčnou slávu, který by chtěl být ještě nad tím mančaftem, který už je tak silnej. To já si třeba úplně nemyslím, jo, tam jako být na mančaftem, jste jeden mančaft, jo, to já s tím plně souhlasím, ale tam jde opravdu o to, že když dojde do tuého, a jak říkal Dudák, najednou potřebuješ hráče, který prostě půjde a který, když dostane třikrát zblokuje střelu, tak ji zblokuje po čtvrté, jo, a dostane tu ránu a ty musíš najít ty hráče a donutit je k tomu, aby tady to akceptovali. Jo, to si úplně právě nejsem jistý, jakože jestli ten Mára to dokáže kolikrát i na tady ty dobrý hráče, oni samozřejmě ví přesně, co mají dělat a tak dále. Ale prostě dojde nějaká krize a ty na ty hráče budeš muset nějakým slova smyslu tlačit, ať udělají něco navíc. Jo, a tam se potom pozná ten trenér, jestli má tu autoritu a ti hráči ho poslechnou, nebo si to udělají po svým. Jo, to třeba, když ty Pardubice srovnám s tím Třincem, tak přesně to ten Třinec jakoby skládá úplně přesně do toho modu, aby měl tady ty typy hráčů. A přesně ví, že tady toho hráče má na to, že čtyřikrát dostane pukem a po páté tam lehne opět. Jo, a to ty Pardubice, aby to udělali, tak tady to budou muset dokázat. A to si myslím, že bude, že to je hodně, hodně i právě na tom trenérovi nebo dobrý. Jak říká Radek, celý ten coaching tým, jo, kde to samozřejmě není asi jenom o Márovi jako o Zádovi, ale vůbec celý ten realizační tým, jo, co do toho bude kecat, bude to skládat a bude pospolu. Jo. Protože já z mojeho pohledu jsem taky vždycky fanoušek toho, že ten tým je jako celý, jo, se týče trenerského štábu, realizačního týmu, hráčského kádru, jo, a tak dále. Takže to není o tom, jako že někdo trenér si bude honit svoje ego a dobrý mančáv, tak já jsem ho udělal. Jo, to vždycky to je jako, že my jsme celek a prostě my jsme to dokázali. Kluci, já myslím, že Mára musí být hrozně empatický, jo. Prostě on musí prostě cítit, co ten tým potřebuje a co ty jednotlivci potřebují, jaký styl hokeje a jaký hráček sobě potřebují a tohle. Vem si, já jenom třeba doplním Zbyňu, že ten trenér vlastně je tam takovej, on musí dostat celý ten tým, nebo většinu, 99% toho týmu, potřebuje dostat na svou stranu a hlavně ty zkušený hráči, aby ty zkušený hráči za ním šli, aby prostě za něj, aby pro něj chtěli prostě žít, aby pro něj chtěli chcípnout. A na něm je, jak bude dobrý psycholog, komunikátor, motivátor a strateg, co prostě těm klukům potřebuje dát. Jo, tam je hrozně zásadní, že tam máš prostě geniální hráče, který ti dokážou ve standardních situacích prostě udělat rozdíl. Ale ty víš, že prostě každý dobrý tým už nechce pouštět potom ten tým prostě do těch standardních situací, jako jsou PP, přesilovky a hraješ to 5-5. A ty potřebuješ prostě udělat tu chemii, tu chemii toho, aby ty pětky hrály a hlavně, aby byly nebezpeční i v 5-5. Jo, když se to prostě bude lámat ten chleba. A tam musíš hrozně poslouchat, kdo ke komu sedí. Jo, koho chce ten Roman u sebe, jo. Koho chce mít sedlo u sebe, jo? Koho chce mít kluci ty pardubický, jo? Který jsou místní a víš co, pořád jako ty kluci jsou náplava a prostě pořád je to pardubický tým, jo? Kdy prostě to srdíčko tam hraje. S tímhletím si prostě musíš hrozně pohrát. A je strašně důležitý, aby, protože to slovo mluvený jako dokáže všechno to říct, jo? Do médií, já nevím, do social networks, ale udělej to na ledě. A hlavně i ty lidi, kteří tě pozorujou potom v tom zápase, ty musíš i ty diváky a všechny, i ten tým hostující přesvědčit, že ty jsi ten strateg, že ty máš prostě navrch. Jo, že prostě ty jsi ten vlastně kormidelník, který prostě tu loď řídí. Přesně.
Nebo třeba se pletu, kluci, ale takhle to cítím já. Když byste byli v kůži Romana Červenky, který přijde do toho kádru, kde je spousta Pardubáků, Lukáš Sedlák už tam taky zdomácněl, a teď se ví, přichází největší SO nároďáků, kapitán, nejlíp placený hráč, možná v historii extraligy. Co má Roman udělat? Přijít, rozrazit dveře, tady mě máte, já vám teď budu šéfovat, to asi ne. Postupně si sondovat terén. Hele, Roman, ale já si myslím... Zbyňo, pojď. Jako když Zbyňa přišel do Mytišči. No tak, to určitě ne, jako... Muziakin, ty bráníš. Tady, když se podíváme na Červuse, tak jako on je tak zkušený a tak chytrý, že si myslím, že vždycky, a dokázal to, když to řeknu za posledních 15 let pokaždé, že přesně ví, co on má dělat. Jo, a je to jedno, jestli je to na klubové úrovni nebo v nároďáku. Za prvé, jako opravdu je to největší osobnost extraligy teďkom, suverénně, jako když to řeknu nejenom finančně nebo platově, ale opravdu vůbec tím, co dokázal. Jo, jako mi se, když to řeknu Červu, se mi líbil vždycky strašně, opravdu tím, jak je chytrej, hraje trošku jiný hokej než všichni ostatní v dnešní době, jo, že dneska všichni opravdu už lítá, jezdí za tím pukem a ten Červus, když to řeknu, furt si drží něco takového z toho starého hokeje, jo, a to je fakt, to je hlavně ta jeho chytrost, jo, takže já bych se vůbec nebál, že třeba Červus by s tím nesedl. Změnil, jenom ti doplním, za mě je to nejchytřejší hráč v extralize. Suverénně nejchytřejší hráč a nejsilnější hlavu má. Nejsilnější hlavu. Nikdo mu prostě nemůže konkurovat v jeho prostě mentálním nastavení. No ale v té kabině, aby to úplně jako nenarušil tam ty hele, nitky. Je, jak říkal Zbyňa, on je hrozně chytrý. Takže vycítí viděl situaci. Přesně. Hele, viděl jsi to i sám, prostě, co se dělo v Rapperswilu. V Rapperswilu prostě mu nešli na ruku, prostě nechtěli ho poslouchat, nechtěli čerpat z jeho zkušeností a on tak nějak pomaličku se stáhl a dělal si prostě svůj biznes. Hrál si svůj a prostě on je poloviční. Pardubice, jestli budou chytrý, tak prostě mu budou naslouchat. Ale ne tak, že si bude diktovat. On si řekne sám, nebo když se ho zeptáš, prostě strašně důležitá je komunikace s ním. Bavit se s ním v hokeji, protože jeho vidění hokeje je, si troufnu říct, pro spoustu lidí v České republice ho vůbec nedají. Len to vidí úplně jinýma očima. A je strašně důležitý, aby ten coaching tým měl takový prostě a ty hráči měli takový oči, anebo chtěli mít takový oči. Kluk, který bude línej, který s tím hokejem bude chtít vychcávat, tak vám říkám, že mu nikdy neporozumí a vždycky časem půjde proti němu. Ale kluk, který se chce zlepšovat, který prostě hledá detaily, kterým malý věci prostě hledá, tak k tomu úspěchu stará se o sebe, o svůj prostě fyzický fond, mentální fond, jo, prostě o to celkový fungování jako osobnost i mimo let, tak si s ním bude hrozně rozumět. Ale ne všichni jsme takoví. Máme u Červase nějaký mínus? Prosím? Máme u Červase nějaký mínus? Máme. Zdraví. Jo, prostě zdraví, hele, už není žádná jarní rosa, která tady bude do nepaměti. A prostě samozřejmě každý tým svým způsobem po něm půjde. Protože to je prostě klíčový hráč. A prostě bude to mít hrozně těžký v té extralize. Teď je otázka, co rozhodčí, jak ho budou chránit, jo? Jak ho budou chránit svůj manžel, jak se o něj postarají, že jo, ty kluci. Já si viděl, tady přijeli kluci z Maďarska, že jo, s klobásama a tohle, rozumíš? Tady ty, no, s kudlama spíš taky. S kudlama, tady ty kluci prostě kanadský a prostě jdou po nich, po klukách. A samozřejmě pak přijdou ty přesilovky, tohle, ale to je prostě, to je věc, který na co si Pardubice budou muset hrozně dávat. A tam se ukáže, jakou jsou tým, jak ty kluci budou stát při sobě. A garantuju ti, jestli se něco stane, přijde se a někdo napadne nebo nějaký ošklivý hit Červenky a přijde, dám příklad, Kaut, sundá rukavice a zmlátí toho hráče. Nebo Zohorna, nebo Kousal, nebo kdokoliv prostě z těch kluků. A to je jeho popis práce, kluci. Mm-hmm. Ale těch kluků, kterých to není popis práce, mm-hmm, že ti ukážou, že za tím hráčem stojí, mm-hmm, že je jeden z nich, tak tím pádem prostě Pardubice to Dynamo bude prostě ještě větší. To srdce bude bušit. Jednoznačně. Ale jak si tam budou, jak se budou bát. Že otázka toho nejenom vůči Červusovi,
ale vůbec vůči celému týmu. Jestli oni ukážou to, že opravdu stojí při sobě, ať se jedná o Frantu nebo Pepu, že prostě oni jsou jeden tým, tak si myslím, že to budou brutální válce. Absolutně jsou. Tak pojďme tipovat. Ještě do konce sezony dáme v zimácích několik tipů, to je jasný, na titul, ale náš letní tip, ke kterému se už pak třeba nebudeme radši vracet, já to klidně řeknu, tak za mě Pardubice titul udělají. Jak to vidíš ty, Radku? Ale za mě tady není momentálně... Jak to vidíš s žaludama? Nevidím prostě momentálně tým, který by to měl, ale samozřejmě já bych si dal reprízu Třinec Pardubice. No a. Okay. Tak takže řekni. za mě, hele, Pardubice, jak nevyhrajou titul, tak prostě dobrá. Já si stojím za svým, tak jsou to prostě žaludi, pastafidli. Zbyňo. Tak já samozřejmě jako fanoušek Třince řeknu, že... Po šestý zase, jasně. Pak se nediv, Zbyňo, že on tě, Míra ti nevolá, rozumíš? On tě vypne na dva měsíce. Stáhni to, prosím tě, stáhni ho. Já myslím, že Míra to i vystřihne, že? Ne, já ho přemluvím, a to tam nechá. Já nemám lůžky dneska. Ne. Jako samozřejmě, jsem fanoušek Třince, přál bych to Třinci, ale myslím si, že Pardubice by to opravdu letos měli vyhnat. OK. Pojďme si říct, Třinec, letní změny, jak se postavili k tomu, co je čeká, co je nemine. Odešel Vožuch, takže to je možná nová éra. Ale máme tam zraněnýho Martina Růžičku do začátku, Andy Nestrašil je zraněný, takže asi ten start nebude úplně jednoduchý, vonavý. Jednoznačně. Já si myslím, že ztráta Vožucha je prostě citelná ztráta. Je to prostě na český poměry... nadprůměrný hráč, velmi dobrý hráč, bych řekl. Hraje hokej, který moc hráči nechtějí hrát a takovýchhle hráčů je hrozně málo sehnal, typologicky. Já sám jsem zvědavý, jak ho ocení švýcarská liga a jaký hlavně ubruslí. No, protože samozřejmě ta liga je trošku rychlejší, ale to jsem jenom odbočil. Spíš pro mě otázka ta, Třinec musí být hrozně trpělivý, aby neuspěchal prostě návrat Martina Růžičky a Andy ho Nestrašila. Prostě pořád jsou to velmi dobrý, kvalitní hráči na český poměry a měli těžké operace, jo, který prostě v tomhle těch věku už prostě hojíš se hůř a potřebuješ víc času a hlavně neuspěchat to, že se ti třeba nebude dařit, nebo tohle. Na úkor toho, abys nebyl nervózní a dal ho tam, prostě dej ty kluky tam, až prostě budou špičkově připravený. Nic tě netlačí, že jo, máš hromadu titulů za sebou, takže v klidu. Jednoznačně, i za cenu, kdyby si měl být veprostřed prostě tabulky, tak. Prostě dát klukům ten čas na tu recovery, ať si můžou potrénovat, ať se můžou 100% připravit, a, protože jako pro každého hráče a hlavně kor toho staršího je strašně důležitý ta letní příprava. Aby on tu letní přípravu prostě udělal, aby měl ten objem, aby měl z čeho čerpat, aby se cítil prostě a pak hlavně na tom ledě, aby se nabruslil na takovou úroveň, aby ty zápasy byly prostě co pro něj ty strašně jednoduchý. Jo? Prostě to je za mě prostě klíč k úspěchu a líbí se mi v tom Třinci, že nemění moc hráčů. Jo? Vždycky prostě 2-3 hráče vymění a to jádro zůstává stejný. Proto prostě dělají ty tituly. Třinec prostě za mě perfektní golmanská dvojice, Kacetl, Mazanec. Ale hlavně za mě mají možná jednu z nejlepších obran. Jo. Otázka zní, jak Kuba Jeřábek, jestli bude zdravý nebo ne. Doufujeme, že Marenčín už je taky zdravý, ale všechno jsou to kluci zkušený a obrovský. Jo. Proti kterým se samozřejmě těžko bude hrát. Ale jedno jméno bych tam vypíchl, mladý kluk, Radim Mrtka. Prostě to je hráč, kluci, kterýho bych si já přál vidět v extralize. Je to specifický two-way D, jo, obrovský, jo, ke 2 metrům. Na Hlinkovým prostě měl poslední 2 zápasy, který hrál. Měl fantastický a skvěle bruslí, jo, prostě tam je obrovský talent, toho kluka si prostě už sleduju někdy od 9. třídy a
to je za mě v ročníku 07, který vlastně jde příští rok na draft v 25, tak asi největší želízko na draft. A myslím si, že tenhle ten klub bude jenom růst. A co je hrozně důležitý je, a co má Třinec, že má kluky, který tohodle kluka můžou posouvat strašně rychle. Jo, má spoustu učitelů, který mu dokážou poradit a dokážou mu ukázat ten hokej spod pokličky. A já věřím, že Třinec bude tak chytrej, že to místo tam prostě, ne, samozřejmě nemusí být hned, ale časem určitě mu dají čuchnout Radimovi a on ukáže svoji kvalitu, protože si myslím, že to je kluk, který může nehrát za 18, ale klidně z jeho parametra za 20. Jo. Takže tohle to je prostě za mě pick, co určitě fanoušci by si měli sledovat mladýho kluka, jo, jak roste, jak bude růst, jestli dostane příležitost. Já věřím, že jo, že v Třinci půjdou touhletou cestou. Těším se na Míňu Teplýho, jo, který prostě ví, že nedostal se do NHL, má obrovskou motivaci, jo, Třinec mu vyšel vstříc, udělal mu dobrý podmínky, je to hráč zajímavý, mladý, který góly umí dávat, umí, je komplexní, a jsem zvědavý, jak vidět ho prostě každý den, co mu ho prostě American Hockey League prostě naučila, ten severoamerický hokej, stejně jak samozřejmě Bobby Young bude asi trošku defense, takový mezi prostě 6 a níž, jo, takový ten žrout puku, jo, který se bude o tu tvrdou muziku. Adamo je pro mě velká neznámá, jo, prostě zase vysoký útočník. Za mě taky super, jestli ten kluk umí hrát před bránou, tohle, jo, tak by určitě zajímavý, protože těchto hráčů není nikdy dost, hlavně pak do těch bitev v playoff. Když už takovýhle hráče pro mě přivedeš, tak asi musíš mu věřit, jo? Musíš těžce mu věřit, jasně. Jednoznačně přesvědčený o něm. Hele, neznám ho vůbec, samozřejmě scouting Třince neznám, jak to, ale věřím, že prostě mají dobrý oko na tohle hráče, uvidíme, jaký je dobrý bruslař, protože ty evropské hřiště jsou velký, že jo, a prostě musíš tady trošku bruslit. A Hrbas, já si myslím, že to je taková jako pojistka, jako byl Šenkeřík, jo, že spíš Hrb začne ve Frýdku, jo, tam si prostě to bude dělat ten development těch mladých kluků čekat na telefon. S Vyťourem a prostě čekat, jo, prostě jestli se něco stane nebo nestane, jo. Kluci, co si budeme povídat, i tak potřebuješ jako širokou soupisku na to, aby si pak o ty tituly mohl, protože pak seš domláce, neviděl jsi to sám, že to playoff bylo prostě výživný, jo. Zbyně, takže máš slovo, pojď. Za mě. Obrana ještě posílila. Útok de facto uvidí se opravdu, co převedou nové tváře. Ale de facto ten útok je stabilní. A zase myslím, že se to bude odvíjet od toho, jak zachytají golmani v playoff. Jo, myslím si, že opravdu tím, že Třinec má nějaký zraněný hráče, ale zase jsou natolik zkušení, že nechci říct, že jim to je úplně jedno, jo, ale bude to jedno, jestli po té základní části skončí druzí, třetí, pátí, šestí. Myslím si, že jim to bude úplně fuk a zase ví, že to nejdůležitější je playoff. Jo, a tam opravdu si myslím, že to zase bude o golmanech, protože obranu mají za mě neskutečnou. Skvělou, fantastickou. Jo, úplně opravdu výbornou a přesně uvidí se, v jaký formě se vrátí Růža. Jo, pokud se Růža vrátí v té formě, že bude opravdu našlapaný a bude ten líder, tak jako z já pasuju Třinec opravdu Pardubice, Sparta, jasný favorit extraligy. Jo, tady ty tři kluby pro mě by měli hrát prim té extralize. Bronzová Sparta, ta měla takový léto, že moc jako nevykukovala na povrch. Samozřejmě pořídila si nějakou tu finskou posilu, ale možná záměrně zůstávala trošku v pozadí, aby se mluvilo víc o jiných, což se jí, myslím, podařilo. Řešila trenérský štáb, že jo, Miloš Hořava podle svého zvyku odešel. Přišel Tonda Staviania. Přišel Tonda Staviania, Ota Vejvoda, což je samo o sobě dost zajímavý složení. Tak Tonda Staviania, vám si vlastně jako bývalý obránce vlastně to kus za kus, jakoby. No, jako hele, Tonda měl prostě má obrovský kredit na Slovensku, jo. Vám si, že s Nitrou zase vyhrál titul, jo, s klukama, dá se říct, vypálil jim tam rybník všem, jo, těm predátorům.
a že v něm má, prostě vidí ten hokej a dobře. A já si myslím, že tam jako Sparta nebude strádat, jo, na střídačce. Co mě spíš jako znepokuje jako v pohledu Sparty, jak starý mančaft mají. Jo, prostě ten tým je 30, je prostě v nejstarší v extralize. Jo, což za mě něco značí. Tak asi je to poslední šance tohohle mančaftu. Tak jak je pokup je poskládaný. No, možná 1-2 roky a budeš muset jít do nějaký přestavby, jo, abys ten prostě mančaft omladil. Samozřejmě další věc je zajímavý, že ty hráči, když to sečteš a podíváš se, tak spolu mají odehráno asi 2400 a něco zápasů, jo, což taky jako o něčem svědčí, že to jádro jako není tak není tam to jádro, jo, to spartianský, jak dřív bývávalo. To, co prostě má ten Třinec, jo. Třinec má prostě to jádro strašně dlouho a vidíš, jak má ty úspěchy. Jo, a Sparta prostě to nemá, jo, takže prostě to je taky jako napováženou na delší kontrakty sehnat ty hráče výborný, kteří jsou v těch produktivních letech, jo, 25 a vejš, jo, a prostě udělat jim dlouhý kontrakty a tak, aby si je zasadil do rolí, aby mohli růst, jo, aby byli prostě ochotní pro Spartu zemřít a prostě hrát. Že na to jsem zvědavej. Další věc, vem si, že jsou čtvrtý nejvyšší a třetí nejtěžší manšaft, jo. Takže To si musím představit nejdřív. Dobře, představ si to, jo, že taky prostě jako Spartan, vem si, aby když se vezmeš, jo, třeba když by se budeme bavit o Pardubicích, tak ty mají nějakých 189 cm a Sparta má výšku nějakých 184,8. Jo, prostě těch 5 cm je prostě hrozně moc, jako jo. Taky je to napováženou, jo, jak prostě chceš fungovat a jak chceš prostě porážet ty týmy, jo, který jsou. A nehledě na to, fakt, co mě znepokuje, že mají prostě ten nejstarší manšaft. Jo. Což potom v těch návaznosti dalších těch jako těžkých bitev to bude znát, jo, ta únava a všechno. Jo, takže když se podívám na merchandising a všechno, to je pár Sparta, jasně, bych řekl, že to je fantastický. Jo, zase si věřím, že Sparta bude mít nejlepší návštěvnost v extralize, lidi za něma, jo, z Praha prostě otočená vzhůru nohama, to věřím, to je prostě potáhnou, jo, takže z nich vymáčknou lidi prostě to, co mají, jo, a v tomhle tom se mi jako líbí hrozně ta fotbalová Sparta, jo, jakým stylem se dali. Myslím si, že i ta hokejová by se měla trošku jako počíhnout potom, jo, vzít si trošku nějaký know-how, jak to dělat. Zbyňo, tvůj pocit základní ze Sparty, třeba během toho léta, co se dělo, nedělo v manšaftu? Ale já bych možná navazal na to, co říkal Dudák, jo, že prostě dřív Sparta strašně těžila z toho spartanského jádra. Jo, což když to vezmem, tak to je... Jsi jako 26, 27 a tak, jo? No vůbec, když vezmete jako vůbec, ještě, Vejba, Hlína, Žemlu, jo, Vejba, Benejčel, Žemla, když to vezmeme vůbec historicky tu Spartu, tak vždycky to prostě táhli ti Spartani, ti Pražáci. Jo, což už dneska de facto je pryč. Zbyňo, a já tě ještě doplním, nahraju ti na smeč, kluci, kapitán. Já si pamatuju, když tam byl Ríša Žemlička a to byl prostě, ty vole, jako možná za Spartu jeden z nejlepších kapitánů, který dokázal ten tým hrozně stmelit. Jo. Šéf. Měl hrozný šéf. Jo. Prostě šel z něho strach, někdy byl vlastně mi prdel, jo, ale prostě ty kluky všechny dokázal dostat na sebe. A to si myslím, že je teďkon jako velká otázka, jo, najít toho správného lídra, jo, který dokáže tu kabinu prostě udělat kabinou. Kabinou, jak říkáš. Kabinou. Zbyňo? No, to je přesně to, o čem já jsem říkal, jo? Že teďkom tam, když to řeknu, chybí opravdu takový ten opravdu Spartan s velkou historií, s obrovskou autoritou. Jo? Že když to vezmete třeba i Vejba v nároďáku, jo? Prostě tam, když Vejba něco řekl v nároďáku, tak si nikdo nedovolil říct ani půl slova. Jo? Vůbec nikdo si vůbec nedokázal jakoby něco říct, že by sporoval v něčem. Jo, vůbec, prostě Vejba byl autorita, vždycky jeden z nejlepších hráčů, jo, opravdu v té kabině obrovská osobnost a nikdy nikdo neřekl ani půl slova. A to je přesně možná to, co té Spartě dneska chybí. Jo, já
když to řeknu, jsem se lehce o tom bavil tak s Divochem a jako Divoch to i lehce potvrdil, jo, že prostě nemají momentálně ty odchovance, rád, že to říkáš. Koho by mohli stáhnout a tak dále. Jo. Že třeba, já nevím, ty Pardubice vrátili se jim kupa hráčů, jo, odchovanci. A ta Sparta to momentálně nemá. Jo, že by vzali 3-4 hráče, kteří udělají to jádro. Tam máš chybu i v tom, že prostě jenom se podívej vlastně do Sparty a ono to teď bude dobíhat i ty Pardubice. Jo. A hlavně se mi nelíbí ty výroky těch bývalých hráčů, který tam prostě fungují v tom klubu. Ty jejich věci opodstatně, jak se bojí říct tu pravdu do očí. Tu pravdu říct hráčům, neschovávat se, protože ty kluci to hráli taky. A to mi na ní hrozně štve a hrozně v mých očích prostě klesá. Pokud on opravdu půjde tím směrem, že chce růst, jakože si myslím, že jo, že to nastavení má, tak to pro Budějky bude obrovské, obrovské plus a on by měl být opravdu tím lídrem a tím tahákem vůbec celého manšaftu. A kde, na co jsem zvědavý, opravdu na golmany. Jo, protože i když přijde playoff a jedno s druhým, tak většinou to rozhodou golmani a tam, když to řeknu za mě, jsem úplně nepochopil ten tah Českých Budějovic.